Nyní si ukážeme samotnou instalaci Blenderu. Z oficiálních stránek, jak už nám kurzor ukazuje, www.blender.org Downloads, si stáhneme příslušný program. Je zde několik variant výběru stáhnutí programu. My však používáme operační systém Windows, takže se soustředíme na něj. Blender patří mezi multiplatformní, takže každý si přijde na své, je to systém Linux, operační, Solaris a podobně. Je zcela zdarma, takže pro všechny operační systémy. My se teda soustředíme na Windows a můžeme si vybrat buď ze zipového formátu nebo z druhého. My jsme zvolili druhou variantu Blender 2.49b. Jak už nám závorka napovídá, jedná se o 10,5 MB, takže nezabírá příliš mnoho. Na pravé části plochy nás už vítá samotný průvodce instalací. Je zde napsán však angličtině, ale nemusíme se bát, protože pouze samotná instalace je v angličtině, avšak po spuštění samotného programu je zde možnost si navolit program český, ale to už v jinačí videu. Takže jak nás průvodce upozorňuje, stačíme tlačítko Next. Zde vidíme licenční smlouvu, ta se skládá z několika kroků, je jich asi 9 a některé z nich jsou třeba, že Blender nedává žádné nároky na to, jak vy s Blenderem pracujete pro své soukromé účely nebo komerční. Po přečtení nebo záleží na uživateli, jestli si chce přečíst příslušnou licenci, dáme I agree neboli souhlasím. Zde program vzpomíná, kam byste si měli program uložit cestu. My jej necháme tady. Tlačítko Next a instalujeme samotný program. Nějakou chvíli to potrvá. Stiskneme OK. Znovu OK. Ano, a přesně tady nás Blender upozornil, že nám chybí Python skripty, takže si jej stáhneme. Downloads. A stahujeme.